Ticho. Co kdybychom tam? Mezi ně? Ne, to nejde. Nekřičte. Vyplašíme je. Ty by pištěli, kdyby tak věděli. Co by pištěli? Nakonec jsou rádi, když se na ně mužský podívá. Ty tomu rozumíš, Vanile. Nekřičte. Buďte tiše. Pojďte zpátky. Počkej! Tohle se přece musí využít. Pokud pak mlíčňáci, toho jsme už dávno vyrostli. Tak koukejte zase plavat, nebo vás tam všechny potopil. To by se to potápilo, kdyby se to mohlo. Tak jen pojď, ať si tě prohlídneme, víš? Tak pojď. Ale to nechoď. A co by? Se za mužem nikdy neotočí. Jdou za námi. Rychle přejdeme na druhou stranu. Přece se nerozběhneme, jako když do nás střel. Podívejte se, studenti. Dobrý den, krásné grácie. Můžeme se k vám připojit? Právě jsme se loučili. Snad, že bychom slečny doprovodili. Já nevím, ruženo. Máme si dát vyprovodit. Půjdete se mnou, pane Valento, pro památní. Až někdy jindy. Proč? Pan Radkin napsal na mě do památníku krásnou báseň. To nebyla ode mne, slečno. Obsal jsem jí. Nevadí, ale mně se líbí. Valenta teď píše nebezpečné básničky. Jaké? Tak. O rozhalených ňadrech a polipcích pod platany. Pěkné básně. Naschledanou. To je nestydaté. Proč? Pozor, Valento. Takové verše se nevykřikují na hlas. To nejsou bohužel moje verše. To je Zach, tím hůř. V profesorském sboru je proti Zachovi velmi napjatá nálada. Mohl by vás strhnout sebou.